Nějaký příští svobodě bychom si je třeba mohli poměřit všichni ty CMS, když si poměřujeme ty telefony a tak podobně. Tak uvidíme, no. Já tady předám takování. Děkuju za uvítání. Takže dneska bych vám rád předvěd moje CMS-ko, já věřím, že každý máte svoje. Tak dneska teda jsem si rozhodl, teda já ne, já jsem to nechtěl, ale Vítek Ježek mě teda přesvědčil, že i to svoje mám tady prezentovat. Tak teda jsem tady, abych teda vám to předvedl. Takže tady vidíte takový demíčko, takový základ. Je to ještě, ta grafika je taková jenom demo. Takže jsem si pro vás připravil teda stránku, takový body, o který bych vám řekl, abych vám to nějak předvedl. Tak samozřejmě jsem čekal otázku, proč další CMS, když ho má každý doma. Tak takový první bod. Wow, jestli se s tím stalo. Bylo to jenom plátno. Čili to není kompis tohle? To jsou 3D efekty přímo na plátně tady. Já to vlastně nemám. To máme 3D CMS. Takže to je první včurka, moje CMS umí 3D, musí si všimli. Pak další věc, dneska neexistuje na nete žádný takový veřejný CMS, který bych si stáhnul, nahodil ho na hosting a mohl s ním pracovat, takže to byl takový další důvod, proč teda postavit vlastní CMS. Jeden z takových dalších důvodů bylo to, že jsem dělal po jednu firmu, která tady to vyžadovala, a jelikož to nebylo, tak nezbývalo nic, než vyhovit šéfovi a začít na tom dělat. Takže to je takový jeden z důvodů. No a další věc, že samozřejmě tam dostupný různý doplňky oproti nete, takový ty, co se vyskytují na fóru. No a takový nejdůležitější bod je samozřejmě lenost. No, kdo z vás prostě programuje? Já teda ne, protože, jo? Tak je výjimka, a tak asi budu nakonec sám teda. Ale můj názor je takový, že teda lenost, že prostě chci nainstalovat a rovnou jet. No a z těch vlastností, co bych tady vyjmenoval, automatická instalace, nahrajete na hosting, nějaký průvodce, vyplníte nějaký údaje. Další věc, že jedna instalace umí provozovat víc webů najednou, to znamená, že nahodíte třeba na VPS server jednu instalaci, na tom nasměrujete víc domén, máte zprávu z jednoho místa, provozujete víc webů najednou. Umí to samozřejmě ty jednotlivé weby, co jsou na té instalaci, to umí importovat, exportovat. To znamená, že klient řekne, chci jiný hosting, tak to vyexportuju, na jiný hostingu to naimportuju, běžím dál. Ty samé zálohy, jakýkoliv zálohy, udělám nějaký miniaturní skripty bashy, který to automaticky exportujou, mám vyřešený zálohy. A jedna z takových zajímavých věcí, které byly na začátku, se zdály být úplně skvělý, bylo právě to, že veškeré ty moduly se aktivovaly symlinkama. Já jsem to prostě schovaný někde v nějaký složce, kam robot loader neviděl. A při aktivaci toho modulu se udělal symlink do apps. Což ovšem teď přináší docela problémy, jelikož některé hostingy ty symlinky nepodporují. Mají zakázaný po případě FTP-ko je neumí kopírovat. Teď jsem na to narazil právě týden zpátky. To bude taková prioritní věc, kterou teď asi budu muset řešit na tom. Takže momentálně to zprovozníte asi jedině na VPSC, po případě hosting s nějakým SSHčkem nebo tak nějak podobně. No a další takový ty běžné věci je, že to umí generovat sitemapy, vyhledávat skrz moduly a tak dál. Posunu. Máš nějakým způsobem řešení zmenšování obrázku? Dostanu se k tomu, jestli necháme to na později. Tam mám tady černo. Teď bych si teda dostal, jak je teda tvořená vůbec ta samotná stránka. Tak ta stránka, ten hlavní obsah je tvořený tím modulem, dá se jít s presenterem. A v okolí toho presenteru, vlastně presenter, dejme tomu, se stará třeba o zobrazení nějaký galerie. Ale já chci, nebo jinak, třeba stránky rootu, mám nějaký článek a okolo v nějakých lištičkách jsou třeba nejčtenější články a tak podobně. Ten hlavní článek je vlastně ten modul, ten presenter, a okolo chci mít nějaký ty widgety. U mě tomu říkám, a i v tom CMS, tomu říkám elementy. K tomu se dostanu, ty elementy jsou trochu odlišný od standardních komponent neboli widgetů.
dostanu. A teďka se teda dostanu, jak jsou vůbec, jak jsou vyřešený ty samotné moduly. Dejme tomu, že se chystám naprogramovat e-shop. Budu tam chtít mít nějakou hlavní stránku, nějaký frontend, nějakou administraci, po případě budu chtít být samostatný nějaký error, presenter a tak dál. Takže vlastně veškerý ten, každý ten modul obsahuje další submoduly. Mám modul e-shop, v něm je submodul front, submodul admin, submodul error presenter. Těch submodulů je tam ještě prostě několik definovaných, který se prostě můžou nějakým způsobem využít. A další věc, co ten modul obsahuje, jsou ty elementy. To znamená, že programuji ten e-shop, tak nechci jenom výpis kategorií, ale chci zobrazení třeba stavu košíků. Tak to už je otázka těch elementů. To samé třeba nejprodávanější zboží, udělám si element. Další věc, co ten každý modul obsahuje, jsou nějaké služby, což je samostatná třída, která má v sobě metody třeba na vyhledávání, další metodu třeba na vracení route, teď mi nenapadá na tvorbu sitemap a tak dál. No a samozřejmě ten modul nese nějaký defaultní CSS, JavaScripty, šablony, nějaký defaultní a tak dál. Takže vlastně máme nějaký vytvořený nějaký, dejme tomu e-shop, máme ten front, admin, nějaký ty elementy k tomu a ty služby, které poskytují to hledání a tak dál. A defaultní CSS. Když to nám nestačí a přijde klient, úplně jiný, ten chce taky e-shop, tak my mu vytvoříme šablonu pro jeho web, jeho vzhled a dejme tomu, že ten e-shop bude chtít mít, aby vypadal trochu jinak, tak tam samozřejmě každá šablona jakoby dědí z té původní šablon, to znamená, že tam můžu přetížit, upravit. Tak a teďka se dostáváme teda k tomu šablonám trochu něčemu jinému. A to jsou právě layouty. Já pak to všechno ještě budu demonstrovat, protože to je takový všechno moc informací najednou, nevidíte to, nemáte představu. Ale jen tak v rychlosti, takový ty další doplňky, které tam jsou třeba v těch šablonách, jsou nový makra, jenom tři jaký základní, což je CSS makro, který slouží k tomu, že linkuje CSS nečekaně. To znamená, že kdekoliv v modulu nebo v té šabloně zavoláte to makro, a on pak výsledku se stane to, že se prostě nalinkuje. To samý u toho JavaScriptu. Dotaz? Máme řešení. Máme dáš nějaký element do Divi. Přesně tak, je, tam je to tak se... Znáš hnutě yes? Já to znám, ale to přesně to tak nevyhovovalo, tak jsem si udělal takovou jednodušší variantu právě tohohle. Když už se odeslal hlavička. No právě tady to je dělání tak, že ten... Dejme tomu, zavolám to makro, který to přelinkuje. Tak ono to tam už nevloží, ono si to nejdřív uloží někam k sobě do paměti, do nějakého pole, kde mu nastavím prioritu, jestli má vyvěř nebo níž. A když mu nenastavím, tak tyhle. A teprve, až když to projede ta celá ta šablona toho modulu, a začne se, tak teprve potom se začne renderovat ta hlavička. Teprve. Ta hlavička se renderuje až po vyrenderování těch šablon modulů. To je... Že vyčuješ obsah a pak teprve dělá hlavičku. Nejdřív prostě zakešu obsah a pak teprve hlavička. To já vím, že jsem to taky nějak řešil na fóru, právě jsem to čet a je to vlastně jediné řešení. No ale která pak... Větší než naše malé body. Já jsem třeba... Když nemáš hodně obsahu, tak to dobře řešení. Když mám hodně obsahu? Když máš hodně obsahu, tak to bude nic nevěl. Já jsem to právě zkoušel. A jako výkonnostní propast je tam teda nějak extra velký nedoznam, ale to je asi jistě dělám někdo. Jakože... Ale je pravda, že jsem to netestoval na nějakých dvojích stránkách. No. Tak dokud mě možná dvojích stránky, jak to není problém. Ale kdo ví. A to bude dělat. Ne, je to těžké. Napadá nedobře, napadá to nějaký způsob, která... Neděje se. Vyřeší se to dobře. No a pak teda poslední to makro je element. To byla taková myšlenka, když mám standardní kontrol, potřebuji továrničku. A já jsem zjistil, že ve většině případů ta továrnička jenom vlastně vytváří instanci a vrací.
Já jsem se řekl, udělám si makroelement, který nepotřebuje továrničky. Já veškerý prvky, které můžu do té stránky vkládat, tak vlastně jenom zavolám element, nepotřebuju tam žádnou továrničku a ten element se tam vloží. Samozřejmě má to různý omezení, že nemůžete ty třídě definovat další proměny jako v továrničce a tak dále. Ale většinou, když tam chcete vypsat jenom kus menu, tak vlastně to ani nepotřebujete. Prostě zavoláte element, menu, nějaký parametr, že třeba že chcete vykreslit třeba stromu, jakoby třeba strom toho menu. Nepotřebujete nic víc. Takže nemusíte používat továrničky, stačí element, mezera, ten určitý element, který tam jsou. Třeba zrovna u toho e-shopu třeba element, mezera, nákupní košík. A do toho místa se vám vykreslí nákupní košík. Teď právě se dostáváme právě k té miniaturizaci obrázku. Tak to musím říct, že to jsem naprosto skupčil z nějakého fora z nete. Tato bylo vyřešené prostě přes helper. Tam podle mě ani není co jiný řešit. Akorát jsem tam teda ještě dopisoval jednu funkci, která promazává cache. Takže vlastně při tom, když jsem tam definoval ten helper na zmenšování, tak jsem mu zadal nějaký klíč, nějaký klíče, a potom když mažu tu cache, tak miniatur, tak vlastně zadám, který klíč se má smazat, v případě jeho potomci. A prostě aby nebyl bordel v těch cacheích. To je takový drobný zlepšení. A teď se teda dostávám k cílům. Tady to naše CMS bych chtěl otevřít, ještě licenci rozmyslím, ale bude to určitě nějaká otevřená, pravděpodobně GPL3 nebo něco na způsob nete. No a slibuju si od toho, že třeba se to ještě někdo chytne a že prostě vytvoříme určitou databázi nějakých doplňků, modulů a tak dál, že pak přijde nějaký nový netista, nainstaluje si tohleto CMS-ko a to nemusí jenom tohle, ale má prostě souhrn nějakých modulů, který nainstaluje, rovnou uvidí výsledek. Třeba toho i víc, co to vtáhne do toho vývoje. Třeba ne, je otázka. No a další se v cílu je právě ta přenositelnost modulů. Třeba dneska, i když prostě máte nějaký doplněk, tak musíte mít nějakého programátora, který vám to stejně do toho projektu nějakým způsobem zamontuje. Když to v tom CMS-ku přece jenom je to jenom o tom stisknout to tlačítko, povolit, nainstalovat a tak dál. No a ještě poslední bod, jak si představuju další vývoj. No, představuju si ho tak, že teďka registrujeme doménu www.vn.cz. Ještě na ní nekoukejte, nic tam nejde. Je zaregistrovaná, ale máš jí? Mám jí teďka potom z provozu. Dobrá, a teďka zrovna tam právě rozjíždíme git repozitář, chceme tam udělat zásadní, chceme tam povolit normálním uživatelům aktivaci demo webu třeba na týden, aby si to zkusili, aby se mohli vyzkoušet. To samý git repozitář veřejný, každý si to může stáhnout, upravit, podívat se na to. Ještě právě ani ne. To je dalšího, já teďka to chystám. Už jsem to chtěl dneska odevřít, ale ještě bych tomu nechal čas chvíli. No a kdybych teda skončil takovým tím úvodním slovem a ukázal vám něco, jak to teda vypadá. Tak. Teď teda, nevím, tady máme trochu problém s tím rozlišením. Je to lepší? Je to. Je, výborně. Výborně. Ještě. Hop. No, tak vidíme. Nevidíme tam ty rány, ale tak to je pohodě snad. No, takže teďka jsem teda na nějakým to webu, jsem tam, vidím to jako normální běžný návštěvník toho webu. Až na jednu výjimku, a to je tady to tlačítko Open. To je, jelikož jsem administrátor, tak nahoře mám takovou pracovní myštičku. A každá ta stránka má několik způsobů toho pohledu na tu stránku momentální. A ten způsob toho náhledu se přepíná právě tady na tom, že teďka mám přepíjí normál a můžu si zvolit teda, co chci na té stránce editovat. Jestli ten modul, který tam zrovna je, nebo jestli layout, popřípadě ty jednotlivé elementy.
jelikož tam teďka mám aktivovaný ten modul pro statické stránky, normální obyčejný text, takže když dám edit modul, tak se mi tady vedle nalevo zobrazí všem známý CK editor, který je právě součástí toho standardního modulu page. A v něm standardně můžu připravovat a založím. Mám to tam uložený. Jo, na grafiku nekoukejte, to ještě nikdo nějak. Ty message nejsou nějak optimálně nastylovaný. Další ten pohled je právě editace layoutů. A tomu bych chtěl ještě říct, že když mám nějakému klientovi vyvinu ten jeho design, tak samozřejmě ta původní strana musí vypadat trošičku jinak než ještě ostatní. Tak já tam mám i to, že každý ten šablona pro nějakou tu firmu obsahuje několik layoutů. Každý ten layout má v sobě definovaný bílé ty prostory, které teďka jsou zvýrazněny kvůli tomu, že jsem v tom režimu layout. A do této prostoru já můžu umístěvat ty elementy. Znamená, že teďka zrovna nahoře, třeba tady nalevo, chci vložit nějaký element. Vložím ho třeba vpravo teda. Vložím tam třeba takový pěkný slider. To funguje na ten database. Tak to je takový docela půjčový. Stane se. Ale nějaký pobavení musí být. Takže to bylo schválené. No teď já nevím, co se bude dít teďka, jo. Teď tam možná bude celá děnka, vlastně. No tak vám to zase nebudu, tak vám to ukážu. Vy jste to nalevo? No zkrátka, mělo se tam zobrazit to, co je teď napravo, ten slider, jo. Je tam právě bude nějaký bát, který má ty asi tak. No a teď bych se dostanu teda k tomu režimu. Takové tomu layoutu, tady ty prvky, to je jeden prvek, druhý prvek, tak já nějaké drag and drop je můžu přesouvat. Ten element můžu vzít, tady se mi nelíbí, hodím ho sem, je pomocí jQuery. To znamená, že ten klient, když se na titulní stránce má určitý layout, tak já mu tam prostě naházím do těch arejí, mu naházím ty elementy, pod sebe zrovnám je. A další věc, co to dělá, že jakby od té úrovně URL, kde to definuju, tady ten layout s těma elementama, tak všechny ty úrovně pod tím, v tom URL, to děděj. To znamená, že já když teďka jsem nadefinoval, vlastně já se jí v rootu, kde dokument root, to je vlastně root toho webu, když já jsem tam nadefinoval nějaký layout s těma elementama, tak všechny ty URL, co jsou pod tím, tak ty layouty, ten layout vidí naprosto stejný. Když já třeba chci, aby v root galerii tam bylo nějaký jiný layout, můžu taky ukázat. Lezu do galerie. Já otevřu to nastavení layoutu, ale tam jsem. Teďka se to tam úplně bojím vložit nový prvek, jo. Já nevím, co se stane. Ale... To je jakový adrenalinový CMS. Já jsem ještě na poslední chvíli nějaký úpravy právě, takže v těch oblasti. Ale zkusím třeba do toho levýho vložit teda ještě jednou textarejů. A podařilo se. Takže já to přepnu na editaci elementů a tady tu novou textarejů, kterou jsem naložil, tak já tam hodně tak budu nějaký příkladový text. Jo, takže teďka vidíte, že na tom URL galerie je ten horní levý text upravený, ale na hlavní stránce... Jo, ještě chyba. Jsem editoval hlavní stránku. Protože i když jsem byl v té galerii, tak já jsem editoval ten layout z toho rootu. Takže já když tam edituju ten layout, tak já ještě nejdřív musím vytvořit tady nový layout, tak si tím tlačítkem. A tím vlastně od téhle pozice dál do hloubky se bude brát v úvahu ten nový layout, který já tady definuju. No. Máš žádné fakt podle URL nebo podle URL? Ne, podle URL. Tady ta část těch elementů je podle URL. A je to z toho důvodu, já jsem to třeba o tom přemýšlel, no. A teď mi nenapadají důvody, ale vím, že ty důvody, proč to udělat takhle, převyšovaly.
jestli máš nějaký pochybnosti o tom, tak rád hrujete. Jako jo, ale tak není to asi bylo lepší kolik modulů, že když máš ty moduly a máš třeba modul galerie, tak jedno jako máš URL, ale prostě máš modul galerie, jak chceš být galerie, to měla, tak. A tak všechny tak, galerie to měly stejně. Ano, třeba. Tady podle toho to jde? Tak to byl systém. Když budu mít další galerie. Co se stane prostě, když zákazník udělá redesign a překopí adresy a prostě změní adresu tu galerie? Buď to bude modul galerie, ale bude no, to jinak. Tak případ, no, tak v tom případě jo. To ještě otázka, je pravda, že... Ne, víš, ale v zásadě to vždycky potřebuješ dělat podle té strojové struktury toho webu, že? A tam je potom už úplně jedno, co v té strojové struktuře je. Pokud mám no, prostě tak... galerii a pod tím, já nevím, jsou tam ty jednotlivé galerie, tak oni v rámci toho modulu galerie jsou v té strojové struktuře pod tím. A já potřebuji, aby se to tam dědilo prostě takhle vždycky. Že co, ale já jsem třeba klienta, který třeba na té jednoduché modulu page, kde prostě definují jenom statické stránky, tak u té jedné stránky chtěl ty elementy takovýhle, no. A z toho hlediska, kdy i na jednom modulu, prostě na každém tom modulu chce mít úplně celý jiného, tak prostě požadoval mít v tom pravým sloupci, kde se píšou nějaký hladiny, tak prostě chtěl mít všude něco jiného. A v tomhle případě, kdybych to udělal napevno na moduly, tak prostě stejně nakonec kdybych to chtěl udělat, aby to prostě platilo pro všechno, abych se s tím dal udělat cokoliv, tak stejně bych se dostal na tu úroveň URL. Je tam pravda, že tam je ta nevýhoda, že najednou změním URL z galerie na galerii a najednou prostě to URL od této úrovně můžu zahodit, můžu to dělat. Nebo jinak, ty máš ten obsah dynamický, takže jako, jak říkal kolega, že to máš podle toho stromu toho webu. Takže tu máš, jako mě jde čistě na to, jestli děláš podle té URL, nebo to děláš jako podle toho stromu webu fakt jako. Já to, tady to je podle URL. Detekuje se nejbližší URL a z ní se to užívá. Takhle to je. Kdyby to bylo podle té stromové struktury, aby to asi bylo lepší. Asi mám. Protože tam, když změníš URL, ty jedný větve toho stromu, aby je to úplně jedno. Protože furt tam na tom bude navázaný to samé. No, já nevím, v té části třeba modulu jsem. No, ale ty právě vědět nepotřebuješ. Kdyby se to bavíme, už na... Ten strom toho webu. Když kreseš větví toho stromu, tak pak všechny ty větve, které toho dědí, tak to můžu dědit taky. Ale když to máš podle URL, tak to máš nějaký konstantní. Takže bych chtěl říct, protože můžu to ukázat teda, jenom si rozumíme. Tady vykresluju tu navigaci, jo? Jsem teď budu v galerie, no. Přejdu do nějaký galerie. Jo, jsem root galerie v nějaký galerii. No. Takže chceš mi říct, že to má vázat na tuhle navigaci. Ano, tam jde o ten strom webu jako. No však, tady je ta navigace, to je ten strom. A to je spíš než otázka do stromu, otázka terminologie, jestli opravdu používáš tu URL jako tu adresu, nějaký konstant, nebo pak používáš ten strom jako ten zdroj. Teďka používám URL. No tak. Takže říkáš tohle je toho lepší, jo. Protože ten strom se stejně váží na tu URL, ale ten strom je takový jakože nějaký těch zdrojů těch informací, jako jak to máš definovanou tu strukturu a definuje ti zároveň i tu URL. Když máš podle tě URL, tak máš nějaký jako špatně mít, tak jako totiž já bych se ještě zeptal na jednu věc, jak se to bude řešit po případě, že bude anglická verze webu, nebo prostě cizojazyčná verze webu, kde se bude překládat ta URL. No, tady to mám celý vyřešený, celý to CMS je navržený tak, aby fungovalo multijazyčně. To znamená, že každý modul má definovaný, jak by dá se říct, prefix k tomu modulu. To znamená, že třeba galerie má v češtině definovaný prefix galerie, v angličtině jsem můžu definovat třeba galerie. A... No a ten layout potom bude vázaný na to znovu. No, to bude prostě na jazyku, na každém jazyku musíš navrhnout zvlášť. No, a to je právě to, co se vyrazuje. Nebrat, že bys to nějak jako rozebíral, to je konstruktivní zvědět, která ti má pomoct. Přesně tak, já to beru. Proč tak úplně prodebotujeme, aby jsme nezdržovali. Dobrý, jdem dál. Sorry. Dobrý, já jsem rád. Jakýkoliv připomínky mě absolutně nevadějí, naopak. Tak, jak jsi tam vkladal ty bloky na PSN2, dá se možit třeba i přes celý nebo do třetí. No, to je otázka, jak uděláš tu šablonu. Jak uděláš prostě tu šablonu pro klienta, může to být. Můžeš jít třeba 10 různých rozvržení a v každém udělat ty array rozházet úplně jinak. On už si to tam pak šoupe do těch.
Tak, teď přemýšlím, jestli jsem smíčil, cupím. No a poslední ten režim je právě to editace elementů. Ten se liší třeba od té editace layoutu, se liší v tom, že v editaci layoutu můžu s těma elementama jenom posouvat a v editaci elementů je nemůžu posouvat, ale zase můžu editovat. Jako jediný rozdíl. Když jsem to zkusil dát do jednoho takového toho režimu, tak to bylo takový pochybný. Takže je to takhle, takže v tom režimu můžu zkrátka vnitř do nastavení těch elementů a něco tam editovat. No a jelikož každá stránka musí mít svoji administraci, tak i tady je administrace, která teda má dvě části. Má dvě části nastavení celého systému, což je právě ta jedna instalace toho celého CMSka, na který těch webů může jít několik. Tady můžu předvíst. Ano, právě na této instalaci je pouze teda jedna instance toho webu. Takže žádný zázrak. V další položce můžu zakládat i nový weby. Co je právě vychytaný je to, že každý ten web můžu vyexportovat v jakýmkoliv stavu. Můžu si vybrat, co se má exportovat, jestli i struktura databáze, další informace. V další kolonce mám právě ty vyexportované weby. Vidíte, že tam jsou nějaké pokusní data. Takže to je. No a tady jsou taky nezajímavé věci, jako administrátor a podobně. Teď teda další hlavní kategorie je právě to nastavení toho jednoho webu. Ten se detekuje podle domény. To znamená, že podle domény se detekuje ten web, který se má zobrazit. Může tady víc domén být nasměrovaný na ten jeden web. To funguje, ale výhoda je v tom, že právě koupíte jeden WPS server a na ně nasměrujete třeba 10 domén. Každým tý doméně nastavíte, která ta instance se má pod tím zobrazovat. Nemusíte řešit složitě upgrade po 10 hostingích. No a pro každý ten web samozřejmě můžete ty jednotlivé moduly aktivovat, deaktivovat. Tady právě nastavujete ten URL. To tady. Takže tady máme nějaký moduly pro prostředí, pro tvorby mapu webu, vyhledávání a tak dál. Standardní věci. Další kolonka, tady se nastavují nějaký výchozí moduly. Můžete si přepsat, třeba když se vám nebude líbit modul na vyhledávání v tom webu, tak si to přepíšete jednoduše, to samý error modul, sitemapa a tak dál. Taky nezajímavý. No, nějaký přepínání toho režimu, jestli to má být development mod a tak dál. Nezajímavý. Tady jsou právě ty definice jazyků. To ještě je úplně stoprocentní. Můžeš na lokalhostu říct, že má běžet v produkčním prostředí s administrace. Tam to připínáme jenom jakoby tam od laděnky a celého toho environment. Pomocí administrace. No. A ty si už třeba hodit, když si na produkčním chci zpozit laděnku, ale musíš já dokonat. Musíš pojít, až tam dáš tady detect mod a nastavíš tam IP adresy. Když to chceš mít pro všechny na jakoby produkční jako sebe development. Ano, přijde to se dostatí, když to dělá díka respektí na té tragédii. Tak nastavíš si detekt, ne? To ano, ale lepší by možná bylo, že si třeba to hodí jenom pro mě, že to hodí něco. Že ne na IP adresu, nebo že třeba se to jenom takto odblokuje nahoře, do URL se dám, jako že si to posílá. To ano. Dobře, ale beru v úvahu, ještě nějaký vylepšení určitě bude. No a pak tady nějaký nastavení jazyků. Tady to ještě je to GUI, ještě není tak nějak moc pořešený. Ono to bude třeba umět různý módy, že třeba někdo chce jazyk ovládat podle koncovky doméně, CZ, Česká, NU, anglická, tak tady můžete nastavit, zkrátka nastavíte prefix pro to routování modulů a tam, kde prostě uvedete v těch hranatých závorkách LAN, G, tak tam se bude promítat ten jazyk. Že třeba můžete mít, je třeba na www.vašefirma.cz pojede česká verze, ale když to www nahradíte za n, tak vám pojede anglická. Tady právě to GUI ještě není úplně 100% dořešený, takže není úplně jednoduchý se v tom vyznat, ale jde to. No a poslední takový bod, taková perlička, propojení s Google Analytics. No a pak už tady další ty části,
dělat nějaký nastavení menu. Ještě to menu, to je řešený tak, samozřejmě jQuery, stromový generování menu, když dám save, protože jsou lidi. Je to rekuzi, nejde. Ale není problém, to není problém s toho upravit, to není problém nějak prostě vyklosit, pokud mám vlastní verzi. Jak to posuneš bez JavaScriptu? No a to je další věc taková. No jsem se ještě nechtěl úplně dostat. Jo, to je jednoduchý. Tak v administraci. Takhle, v administraci je to jedno. Já myslím, že v administraci to pak jedno. Ale můj názor je takovej, klientovi to musí... Já se jenom ptám, proto se ptám. Zbytečná otázka. Ale stejně, jako když se máš, tak stejně, když dáš CMS-ko nějaký máš firmě, tak... která s tím... Počkej takhle. Když dáš CMS-ko firmě, kde prostě to bude spravovat sekretářka, ta stejně to schopná... To nebude schopná prostě to stejně spravovat. I když to bude CMS-ko... Stejně ti zavolá, přesně tak. Takže jakoby to CMS-ko podle mě stejně slouží akorát k tobě, aby ti zjednodušila práci. No a případně prostě hold, chceš editovat, pozici JavaScript. No, takhle. No a IEčko 6 jsem netestoval. A to už je otázka stylu. To už je otázka stylu. Já mám teda ještě jednu otázku, jak bude tady ta stránka vypadat, až tam bude těch stránek třeba 150. Tohle z toho, těch úzdů. Co to je za rok, kdy máš 150? Jako myslíš, že máš 1000? Myslíš to řazení těch, jakoby, těch sexy? Nebo? Ne, spíš mě zajímá, když máš těch webů, jako jednotlivých stránek toho webu, máš třeba 1000. Jako. No, já teda osobně jsem se setkal s intranetem, jakoby, kde měli nějakých 200 sexy. A fungovalo to tím způsobem, že já jsem používal víceméně podobné řešení, že tam byl drag and drop strom a oni to řešili tak, že jednak bylo možné přesouvat celé skupiny jedné části stromů, včetně teda potomků a podobně, ale když se to jakoby dostalo na ten režim, že si byl mimo obrazovku, protože ten strom byl opravdu dlouhý, tak to moje řešení fungovalo tak, že si klikl a mohl si táhnout jakoby ten prvek někam mimo, jo, to, co si neviděl. A v momentě, nedokážu si to vysvětlit, proč to tak fungovalo, ale asi je to vymoženost browseru nebo já nevím, když se dostal kurzorem mimo obrazovku, tak si to tlačítko mohl pustit a pořád si ten prvek držel. Jakoby. A potom si jel jakoby scrollovátkem myši, a mohl si scrollovat kamkoliv v tom stromu, ať už nahoru nebo dolů. No, takže jakoby limitě prvků bych neviděl jako problém, že úplně v pohodě to fungovalo. Já myslím, že právě že v tom tady tom jQuery sortable, že to právě funguje tak, jak říkáš. No, já jsem používal na tohle řešení Nutus, tak, ale možná to je úplně to samý, já nevím. Možná, že to je taky nějaká otázka pro lidiče, tak to nejsem jistý. Ale každopádně i to třeba i to menu, no. Tak dokončili. Že většinou veškeré ty moduly, když třeba vytvořím v tom modulu stránky nějakou novou stránku, tak už přímo v tom nastavení té stránky většinou mám, kam se to má zanořit do toho menu. Takže vlastně jsem, já osobně, když stavím web, tak jsem lezu minimálně. Vím, když chci třeba přehodit nějaký ty dva prvky vedle sebe, ale jakoby stránky jsou v nějaký ty kategorii, kde jsou ty statické stránky a galerie a její podsekce jsou stejně v té podsekci a nějaký velký čachy s tím nedělám, abych zrovna tady to nějak často využil. Ale samozřejmě asi to problém bude, když tam těch položek bude docela dost. Pak je otázka, jak to řešit, jo? Další problém. No jedině je prostě opustit drag and drop a prostě udělat to nějakým selectboxem. Prostě parent. Jako ale já si myslím osobně, že jakoby změna těch sexy nebo ty struktury toho webu, já třeba spravuju web, intranet a extranet zároveň, kde pracují stovky uživatelů zároveň a ta struktura se mění doslova 10x, 20x do roka. Takže si myslím, že to není taková jako hodně prioritní věc, kterou je třeba nějak extra řešit.
která jde, i když jako bychom řešili nějaký problém, nějakého limitu, třeba jQuery nebo něco, aby ten uživatel si mohl nějak sám, nějak drag and drop prostě nadefinovat nějakou tu strukturu, tak z hlediska jakoby provozovatele nebo realizátora toho webu to jde podle mě řešit tak, že klient prostě 10x do roka zavolá, že chce přesunout nějakou položku v tom menu. Já si myslím, že to není jako, jako by taková prioritní vlastnost toho nějakého CMSka nebo toho řešení pro toho klienta. A ty ho za to samozřejmě zkásneš. Prosím? A ty ho za to samozřejmě zkásneš, patříš. No, já jsem osobně teda to řešil, že to může dělat, jo, ale jako poukazuju trošku na to, jako, že to není taková jako hodně důležitá vlastnost. Jako vždycky je tam potřeba nechat nějaký nedodělaný věci, že aby klient zavolal, jo, tak by vám to za 500 upraví. No a tak tady to byl takový ten základ toho nastavení a pak už vesměs ty další nastavení už jakoby v rámci těch jednotlivých modů. Je třeba příklad, mám nějaký dvě galerie, které byly v tom modulu galerie, zase samozřejmě drag and drop, ukazování pořadí a tak dál. Editace, kde můžu zase drag and drop přicházovat. To už je otázka těch jednotlivých modulů, tam nemyslím si, že by to bylo nějak nutné představovat. No a když to shrnu, tak prostě je to CMS, který se liší od ostatních tím, že ty moduly aktivuje těma symbolinkama. Pro každý, když vám přijde nový zákazník, můžete tam ty moduly podědit, můžete prostě mu přizpůsobit na míru, můžete mu udělat vlastní design, několik layoutů, který si vybere. Každému modulu můžete upravit ten layout, teďka to je vlastně šablona, latte. Nevím, co k tomu říct, jestli jsou nějaké dotazy. Ještě když se dostanu teda k překladu ještě, integroval jsem tam od vrtáka ten jeho skvělý panílek. Ale když jsi totálně přepsaný. Tak on přijel. No, mě trochu nevyhovoval, že prostě neřešil tu modulárnost, že třeba překládám tady to slovo, které je v tomhle modulu, už řeší to nový. A tak skvěle. Takže nová verze už to umět bude. Tady jde o to, že v této verzi, když to překládáte, tak se to všechno překládá do jednoho souboru. Takže pak stejně musíte ručně to rozdělit, ty překladové soubory do těch modulů. Takže teďka čekejte, že až vrták uvolní, takže tlačte na něj, aby tu uvolní. No, co dál? Ani mě se napadá smutně. Tak já si dovolím tady jeden dotaz. Řešíš tam nějak uživatelský práva na tu administraci? Jo, teďka tam... já třeba ještě jsem dělal CMS předtím, kdo si pamatuje na Pardubice před rokem. Tady je rok, když jsem vlastně... Tak tam ty práva jsem řešil tak mrtě do hloubky, že jsem se v tom úplně ztratil. Takže teďka, když jsem to dělal znova, tak zatím tam mám takový, dá se říct, takový tři role. Jedna role je super admin, který může spravovat veškeré ty weby, které jsou na tom nainstalované, na té jedné instanci, které může mazat, přidávat nový a tak dál. No a když vy nějaký firmě zprovozníte ten nějaký web, tak mu dáte ne práva super admin, ale jenom admin, jo, a tím si rozboří jenom svůj web. A jako plánuju, že tam přijde další ty režimy, že třeba může editovat jenom ty layouty, jenom ty elementy, jenom určitý stránky. Máš to vázaný na ten strom? Teď ty práva není. Teďka momentálním stavu je to tak, že tam je jenom super admin a admin. Já to ještě musím nějak promyslet. Ono totiž vesměs, já jsem tady tomu nedával moc velkou prioritu, jelikož stejně prostě ty lidi nejsou ochotní si to spravovat. My máme třeba 20 webů, které jsou pro různé školy. A tam je potřeba, já myslím, že studenti jakože v 9. třídy si spravují svoji stránku pro 9. třídu. No jak je to možný, že to asi na kategorii, jo. Já tady ten problém, že já tady to dělám jakoby už od prvního počátku pro tu firmu, a tam prostě jsou ty požadavky možná třeba trochu rozdílný. Nedá se udělat CMS, který funguje pro všechny. Takže tady je to takhle, samozřejmě plánuju ještě nějaký rozsáhlejší systém práv, ale momentálně je to v tom stavu, že je prostě jenom superadmin. Superadmin může přidávat, ubírat weby, vlastně to celý úplně, celý se to shodit. Když to admin si rozboží jenom svou vlastní stránku. Víte asi takhle? Já jsem třeba i první verze svého CMS právě narazil na to, že jsem si udělal modul NHL, jako samozřejmě nějaká ligový web. A teď mi bylo řečený, že ten borec chce,
aby tam právě ten konkrétní admin toho NHLka mohl dělat třeba, že jenom něco konkrétního. Rozumím. To je fakt jako třeba jednoho prvku. Třeba někomu jenom jeden tým v NHLku. Třeba takhle. Takže má ty práva jsou tam hodně jako... No, prostě chápu. Já se teď pohybuju v takový ten projekt, který potřebuje dělat ty weby firmní, kde prostě si nasáze nějaký informace o produktech a tak dále. Samozřejmě, jestli máte zájem se třeba na tom kouknout se do zdrojáků, zúčastnit se toho vývoje, já budu jenom rád, že pokud se bude mít jenom odhodlání, jistě pomoct. Samozřejmě CMS-ko nemůže vyvíjet jeden člověk, to asi znáte, kdo jste dělal vlastní CMS-ko. Takže pokud chceme udělat něco pořádného, tak budu rád, když se toho dělu zúčastním. Jenom sledujte teda ten web vene.cz. Máte třeba Twitter nebo něco takového? Twitter, to jo, já to věci moc neprovozuju. Ale já se... RSS-ko. Ale já se třeba vyhýbám, já se docela i vyhýbám, já ne ty foru čtu, ale přispívám tam úplně minimálně, jo. Já jsem první psát, totiž takovýhle věc. Možná chyba, možná to nějak... Jak se možná zpracuju. Co? Ještě nějaký dotazy? Asi ne, tak já vám teda děkuju za pozornost. A doufám, že teda... Že třeba to, když se to někdo stáhne, podívá se na to, napíše nějaké vzpomínky. Děkuju.